kožeš. Ten vám to mohl dát víš? Ne, dobrý, já se s tím pak zahejdu. Teď. No tak jsem na to zvědavý. Takže my musíme otevřít tady tyto dvě teďka, že? A zapojit tam ten nový okruh. To jsou tady tyto dvě, jak vidíte, na ten imbus. Drapák přijde zapojit tady na to téčko. A velký drapák přijde zapojit tady z jedné z druhé strany. Pak rozděláme. To je divný, ale že tam nebyl olej, ne? Žádný. No není, protože to je zaslepený. Tady se ještě musí dát elektroventil, který tam není. Tady z boku ještě přijde ten elektroventil. Aha. Toto jo? No. Takže vlastně ty kanály, co teď otvírám k tomu elektroventilu, ty nebyly nikdy použitý, takže proto tam není olej. Jo. Teď tam zapojíme závitek z jedné z druhé strany a pak už se na to budou dělat ty hadice. Tady takový. Teď ten spodní, jo? Nic. Jo, už jde, krásně. Je to tam. Přemýšlím, jestli se nám tu písnici přece jenom vyhodit. A to drží na dvou šroubech tady? No, on to není tak jednoduchý. Protože... Jednak to je potřeba otlakovat. Tak nám by pomohlo, když bychom udělali ty hadice, ne? A ještě v tom je pružina. Dost silná. Která to zavírá mechanicky, když by náhodou nebyl tlak. A tady nic? Tady se musí improvizovat. Tady se bude muset improvizovat. Ještě tyhle kolínka s těma je vůbec práce. Jo, to jde tam spodem až úplně, aha. No jasně, protože tady na vrchu jezdí ten rychlou pinače. No, to musím nejdřív vůbec vymyslet, jak to tam půjde. Vypadá to hezky, škoda, že tomu vůbec nerozumím. No tak jako na tom není. To jsou prostě ventily, že pro každou funkci. Mm-hmm. Že to je jedna cívka, druhá cívka, elektromagnet posouvá ta šoupátko na jednu nebo na druhou stranu. A jo.
To je 1, 2, 3. Tohle je ventil na rychloupínáč. Aha. Ten vlastně funguje jenom, ten není na obě strany. Ty ostatní chodí taky tak, že na obě strany. A tohle je do bloku jenom. Uh-huh. Ten je na rychloupínáč. Jo. A jinak každá funkce má svůj vlastně tenhle ventil. Že jo. Zvláště naklápení, rotace, to je extra funkce, teď budem přidávat na ten drapák. Ale já tady musím rozepnout ty konektory. Jo. A tady je záslepka, místo který přijde. Jo, tam to na čtyři štěch, jo? No, tady už jsou konektory na to připravené. Jasně. Aspoň to mají připravený, že? No, kurva, ještě kdybychom tam měli něco vrtat, tak mě už asi úplně mrdne z toho. Bacha, tady je potom vazelina. No, zapojený to jinak máme, hadice jsme protáhli. Jdou vidět tady. A kostka, tam to je zapojený. Tady kanálky. Mám to rozbalit zatím tady to? Tak já držím, že já jednoduchu. Mám to rozbalit, tady to rozbal. Nechni se, vole, nebo na tebe zakašlu. Nebo to jsou... zajebané odolej. No. A toto přijde. Třeba se snápat, počkej, to je to by mělo přijít pryč. Musím nějak vypáskovat ještě, až to všechno vrátím. Co mě tady bude ten volej ještě. A tohle tady dřív nebylo prostě, jo? Tak to tam je asi, aby tam nelítali ty kamínky, jo, nebo něco. No já myslím, ta řídící jednotka. Jo, tak. To prostě byly jenom dráty k ventilům. A ono to nemělo ty senzory taky, že jo, prostě. Mám to tak přidržet? No, jenom koukám, kde to ještě. Ale to přijívám. Ještě vypásku. Zdal se mě ty. Takhle tyhle šrouby, ty vrchní, ty chce občas kontrolovat, měly někdy tendenci se povolovat. Tak jste to mohl zkusit tady, jde. Prosím? Jste to mohl zkusit. Jako teď to vypadá, že to je na dotažení na krev. Teď potřebujeme zapojit tady tohle, aby jsme to skalibrovali s řídící jednotkou. A teď jsme přišli, že tady vlastně máme dvě. Musíme to podržet v konečný poloze, aby to tady tlačilo olej.
Prasklo to, to já poznám. Tak, takže podařilo se nám změnit nastavení, už nám funguje drapáček. Tam se prostě musí přes ten steel wrist nastavení a teď ještě jsme jeli udělat hadice. Máme naměřený vlastně tady to půjde takhle a tady do tohohle. Parádička, napojený. Takže dostali jsme se do finále po těžkých 10 hodinách. Máme všechno namontovaný, uklízený, tady máme drapák, tady mám jinak ještě vidle, druhý drapák, třetí drapák a jenom tohle musím po prvním dnu, po dvou dnech to pořádně dotáhnout, jak si ten drapák sedne a jinak tak jo, a ještě jsem vám chtěl ukázat, jak už to tady mám udělaný, vysílačku. Tady mám mikrofon, vysílačku, jenom na zapnutí a anténku jsem si vyvedl tady tak na střechu, což si myslím, že je nejlepší, než abych to musel zas dokola mět to za hlavou. Takhle si ji můžu kdykoliv odepnu je na magnet. Odepnu si ju, dám si ju do kabiny a mám ji schovanou. Tak se mějte hezky a od prvního se uvidíme. Čus!
Jo, ještě vám ukážu vychytávku Ládi Hrušky. Když přijdete ráno k bagru a je tma, tak si takhle pěkně můžete posvítit na cestu, aby náhodou někdo nezakopl. Zaparkuje Maňasa a jedem dom. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps a giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, still can kick them all out the door.